Vítejte u nového příběhu. Na úvod vás požádám, abyste do komentářů napsali, odkud posloucháte. Potěší mě, když dáte like. Přeji příjemný poslech. Zmizelá žena na Vinohradech. Vypařila se ze svého bytu. Bylo mrazivé lednové poledne a ačkoliv se mdlé slunce již dávno vyhouplo nad střechy pražských činžovních domů, do úzké ulice na okraji Vinohrad se zatím nedostalo. Stíny tančily po oprýskaných fasádách a v jednom z oken 5. patra se odrážela namodralá záře policejních majáků. Komisař Dalibor Král si povzdechl a protáhl si stuhlou šíjí. Třetí kávu za poslední hodinu už skoro nevnímal. Takže nic? Zeptal se svého kolegy Martina Štěpánka, který stál za ním v předsíni bytu číslo 17. Nic, pane komisaři. Ani vlásek, ani otisk navíc. Dveře byly zamčené, okna vedou na západní stranu, 5. patro. Žádné známky násilí, žádné stopy povloupání, jako by se vypařila. Štěpánkův hlas zněl stejně unaveně a zmateně jako ten Králův. Případ Jindřišky Horákové, 70leté důchodkyně, která žila v tomto bytě posledních 30 let, byl záhadou, která se komisaři Královi začínala vpíjet pod kůži. Předchozí den jí naposledy viděla sousedka z patra, paní Novotná, když Jindřiška odpoledne vynášela pytel s odpadem. Dnes ráno, když jí neviděla jít pro rohlíky, což byl její každodenní rituál, a poté ani nereagovala na zazvonění na dveře, začala paní Novotná tušit, že něco není v pořádku. Po několika marných pokusech domoci se jí zavolala synovi paní Horákové, který sice bydlel v Brně, ale paní Novotná na něj pro případ, že by se něco stalo s jeho matkou, měla kontakt. Syn ihned přijel a jelikož měl náhradní klíče, otevřel byt. Nenašel v něm však nic než prázdno a ticho. Po jeho matce jako by se slehla země. Král vešel do obývacího pokoje. Vše bylo na svém místě. Knihy úhledně srovnané v knihovně, křeslo s rozloženými novinami. Všude bylo čisto a uklizeno. Dokonce i v kuchyni bylo vše naprosto v pořádku. Žádný talíř ve dřezu, žádná rozpůlená houska na lince. Lednička naplněná, jako by si její majitelka jen na okamžik někam odskočila. Krále napadlo, že se ráno mohla paní Horáková vydat na svůj tradiční nákup a sousedka si jí prostě jen nevšimla. A z nákupu už se nevrátila. Jenže Jindřiška Horáková prý nikdy nechodila na nákupy bez tašky a ta úhledně visela na háčku u dveří do kuchyně. Prošli jsme celé potrubí, větrací šachty, prohledali půdu i sklepní koje, hlásil Štěpánek. Všude čisto, žádná stopa po tom, že by do domu někdo vnikl, nebo že by zde došlo k násilí. Král přešel k oknu a pohlédl dolů. 5 pater. Bez lešení, bez slaňovacích pomůcek by tudy nikdo neodešel, natož pak s obětí únosu. A i kdyby, kdo by to dělal a především proč? Jindřiška Horáková byla tichá, nenápadná žena. Žádní nepřátelé, žádné dluhy, žádné cennosti, které by stály za takové riziko. Byla jen jednou z tisíců osamělých důchodkyň velkoměsta. Jejich život se točí kolem malých rituálů a vzpomínek. Zeptali jste se sousedů? Zeptal se král, ačkoliv věděl, že se zeptali. Samozřejmě, paní Novotná z vedlejšího bytu měla včera večer puštěnou televizi, tak jako vždy. Nic neobvyklého, nic divného neslyšela. Nový pár z 2. patra se vrátil pozdě a šel rovnou spát. Studentka z přízemí byla celou noc u kamarádky a pracovala na seminární práci. A v patře nad paní Horákovou je prázdný byt, majitelé jsou v zahraničí. Štěpánek rozpačitě pokrčil rameny. Nikdo nic neviděl a ani nic neslyšel. Žádný křik, žádné rány, žádné podezřelé zvuky v domě nebo na chodbě. To bylo to nejhorší. Naprosté prázdné nic. Případy bez stopy byly noční můrou každého vyšetřovatele, ale tento se běžným zmizením vymykal. Zmizet z 5. patra zamčeného bytu, aniž by si toho kdokoliv všiml, bylo nemožné. Komisař Král strávil v bytě další hodiny, procházel se jím, dotýkal se předmětů, jako by z nich chtěl vydolovat nějaké tajemství. Snažil se představit si Jindřišku Horákovou. Jak se tu pohybovala? Co dělala? Jak žila? Cítil jen prázdnotu, lehký nádech starého papíru a levandule. Ani jeden detail, ani jedna maličkost, která by se vymykala, která by naznačovala narušení klidu. A toho děsilo ze všeho nejvíc.
Další dny se změnily v úmorný kolotoč. Všechny teoretické cesty, které by únosce mohl použít, byly prověřeny a vyloučeny. Střecha bez jakýchkoliv stop. Balkón žádný nebyl. Okna do dvora zavřená a bez známek manipulace. Dokonce i popeláři potvrdili, že žádné neobvyklé pytle nevyhodili. Média už se chytala senzačního titulu Záhada zmizelé ženy z Vinohrad. Tlak na vyšetření případu rostl. Komisař Král cítil, jak se mu případ vkrádá do snů. Viděl prázdný byt, temné chodby a sám se snažil rozluštit, jak se z něj dá vypařit. Dokonce se začal poohlížet po starých legendách, po nevysvětlitelných jevech, ale jako racionální muž se snažil tyto myšlenky okamžitě zahnat. Týden přešel v druhý, pak v třetí. Složka případu Jindřiška Horáková se plnila nic neříkajícími protokoly. Byla to složka o prázdnotě. Jednoho pozdního odpoledne, když už se celý tým vzdával naděje, Král seděl už poněkolikáté v prázdném bytě Jindřišky Horákové. Tentokrát už bez forenzních techniků, bez asistentů, jen on a ticho. Díval se na detaily a podrobnosti, které se jim podařilo o postavě Jindřišky Horákové nashromáždit. Jindřiška byla vždy úhledná, puntičkářská, vše měla důsledně na svém místě. A to bylo to, co ho najednou udeřilo. Všechno bylo na svém místě, až příliš perfektně. Přešel do koupelny. Dlaždice byly čisté, lesklé, vana byla prázdná, suchá, leštěná jako kus slonoviny. Žádný vlas, žádná stopa po mýdle, žádná zaschlá kapka vody. Bylo to nemístné. Nikdo, ani ten největší čistotný fanatik, nežije ve sterilním prostředí. Život zanechává stopy. Odlomený nehet, prach v koutku, zapomenutý ručník. Jindřiščin byt postrádal tyto stopy. Bylo to, jako by v něm nikdo nežil, ale zároveň, jako by ho někdo dezinfikoval, vyčistil, smazal. Pochopitelně, že vzhledem k tomu, že byt už je delší dobu neobývaný, objevil se klasický prach neobývaného prostoru, ale i tak sterilnost byla do očí. Už při prvním ohledání technici přišli se zjištěním, že v bytě jsou patrné stopy dezinfekce. Byli ale přesvědčeni, že ji použila sama Jindřiška, protože její syn vypověděl, že byla velmi čistotná a vždy dbala na dokonalou čistotu bytu. Nyní však vyšetřovatelé nabyli přesvědčení, že prostor někdo detailně vydrhnul. Otázkou ale bylo proč. Jediným řešením mohlo být, že někdo potřeboval zahladit stopy po zmizení Jindřišky Horákové. Komisaři Královi se najednou rozsvítilo. Už mu zřejmě všechno docházelo. Štěpánku, okamžitě sem přijeďte, řekl Král do telefonu a v jeho hlase nebyla ani stopa po předchozí únavě. Byla v ní ostrá, jiskřivá jistota. Mám teorii, šílenou, ale je to jediné, co dává smysl. Když Štěpánek dorazil, našel Krále v koupelně, jak se levou rukou opírá o umyvadlo. Pane komisaři, Martine, co když paní Horáková někam nezmizela? Co když z tohoto bytu nikdy neodešla? Co když ten, koho viděla paní Novotná, ten, kdo vynášel odpad, nebyla paní Horáková? Štěpánek zamrkal. Nechápu, pane kolego, kdo by to byl a proč? Protože se potřeboval skrýt, pokračoval Král, a jeho pohled se zastavil na dokonale čistém odpadním kanálku ve vaně. Mohl to být zločinec, někdo, kdo byl v nesnázích, kdo potřeboval zmizet, potřeboval úkryt, identitu. Osamělá žena s pravidelnými návyky, snadno ovladatelná, ideální oběť. Vloupal se sem možná už dávno předtím, čekal v nějaké skrýši, například na půdě nebo ve sklepě, nebo dokonce v tajném úkrytu za skříní. Každopádně někde, kde by ho nikdo nenašel. Mohl jí pozorovat už kdo ví jakou dobu předtím. Studoval jí, učil se jí. Způsob, jakým chodí, jaké má návyky. Král se otočil a jeho oči zářily nadšením. A pak opustil svůj úkryt a připravil Jindřišku Horákovou o život. Zde, v koupelně, kde se dá vše snadno vytřít a spláchnout. Proto je to tak sterilní. Neuklidil po sobě. Smazal ji, všechny stopy, které po sobě zanechala ona i on. A pak si oblékl její šaty, vzal její tašku a stal se jí. Vynesl pytel s odpadem, možná už s jejím tělem uvnitř, kdo ví. Paní Novotná viděla postavu v oblečení, které nosí její sousedka. Nic víc. Všichni viděli jen postavu starší ženy a nikoho nenapadlo, že to není ona. Štěpánek byl zděšený. To je odporné. A to ještě nevíme to nejhorší, řekl Král. Její tělo. Kam se podělo? Kam ho ukryl?
Nemohl ho nechat tady, musel ho odvést. Ale jak? Zmizel s ním v noci. Nikdo nic neviděl. Král se zamyslel. Nemohl odnést tělo jako takové. Odvezl ho jako pytel s odpadem, nebo jako velký nákup. Zaparkoval někdy v noci auto v postranní uličce, vynesl ho z bytu a pak ho odvezl. Poté se vrátil zpět do bytu už jako paní Horáková. Musíme projít všechny záznamy z kamer v okolí z období předtím, než Jindřiška Horáková zmizela. Hledáme auto, které by nemělo co dělat v této ulici. Nějaké nenápadné. A hlavně musíme znovu mluvit s paní Novotnou. Podrobněji. Ne co viděla, ale co cítila. Opětovný výslech paní Novotné přinesl první zlom. Zpočátku trvala na tom, že to byla paní Horáková, ale když na ní král zatlačil, aby si vzpomněla i na ty nejmenší detaily, zamyslela se. Víte, ta postava byla trochu příliš vzpřímená a možná i vyšší, řekla bych, a kabát jí možná byl trochu těsnější než obvykle. Jindřišce vždycky dokonale padl. A ta chůze byla trochu těžkopádná, jako když člověk nosí boty o číslo menší. To bylo ono. Klíčový detail, který všichni na počátku vyšetřování přehlédli. Analýza kamerových záznamů byla maraton. Desítky hodin nudných záběrů. Až jednoho večera, když už mladá analytička téměř usínala na židli, na to narazila. Malá, špinavá Škoda Felicia, která v úterý kolem 3. hodiny raní zaparkovala v zákazu. Zůstala tam přesně 17 minut. Z auta vystoupila postava v dlouhém plášti a čepici a zmizela ve stínech vchodu domu číslo 22. O 17 minut později se postava vrátila s něčím velkým a nepravidelným zabaleným v igelitu, nasedla a odjela. Okna vozu sice byla zamlžená, ale technici dokázali částečně provést rozbor tvaru postavy. To nebyla drobná stará paní. Podle všeho to byl muž. Auto bylo ukradené. Státní poznávací značka je dovedla k dalšímu pátrání. Najít pachatele, který byl mistrem převleku, bylo těžké, ale už věděli, co hledat. Informace o nebezpečném uprchlíkovi z Jihomoravského kraje Radku Mikulovi, obviněném z loupeže, několikanásobného ublížení na zdraví a následného útěku, se jevily jako slibná stopa. Byl známý svou fyzickou zdatností a chladnou krutostí. Popis jeho tělesných dispozic, výška, široká ramena, seděl na postavu z kamery. V pátrání se objevil i detail, že Mikula dříve pracoval jako instalatér, odborně znal potrubí a věděl, jak se pohybovat v těchto částech budov. Pátrací akce nabrala na obrátkách. Konečně se objevila zpráva, že muž odpovídající popisu Mikuly byl spatřen u opuštěných zahradních kolonií na okraji Prahy. Vůbec nebylo jisté, že se jedná o Mikulu, ale král věřil svému instinktu. Pachatel se jistě neodvážil odvést tělo příliš daleko od místa činu. Potřeboval rychlé a bezpečné řešení. Malá kůlna na okraji města, kam nikdo nechodí, byla ideální. Když zásahová jednotka vtrhla do areálu, našla uvnitř jedné z chátrajících kůlen muže. Byl to Radek Mikula. Nebyl převlečený za ženu. Byl sám sebou. Unavený, zklamaný. Snažil se sebrat pár cenností z opuštěné chatky, aby měl peníze na útěk. U nohou ležel pytel z železářství. Uvnitř byly nástroje a starý zabarvený nůž. Na půdě kůlny pod plachtou ležel břidlicový obal. Šířil se kolem něj odpudivý zápach. Uvnitř byly ostatky Jindřišky Horákové. Při výslechu na služebně vše přiznal. S chladnou precizností popsal, jak se týdny skrýval na půdě domu, pozoroval Jindřištiny návyky, naučil se její rituály. Jak jí jednoho dne viděl bavit se sousedkou na chodbě, zatímco dveře od bytu nechala trochu pootevřené. Jak rychle vnikl do bytu, čekal v koupelně a po krátkém, brutálním zásahu ukončil její život. Počkal na tmu noci a tělo zabalené do černých igelitů rychle převezl ukradeným autem do kůlny v zahrádkářské kolonii. Pak ještě pečlivě vyčistil stopy a následně se přestrojil a stal se Jindřiškou Horákovou. Bylo to dokonalé krytí, řekl s nádechem ješitnosti. Celé dny jsem byl babičkou. Nikdo si ničeho nevšiml. Problém nastal ve chvíli, kdy jsem potřeboval vyřídit nějaké své záležitosti a přes noc jsem byl pryč. Ráno jsem nemohl dojít na nákup a sousedka si toho očividně všimla a udělala patřičné kroky.
Když jsem se vracel k domu, spatřil jsem policejní auta a došlo mi, že jde zřejmě o Jindřišku Horákovou. Došlo mi, že do domu už se nemohu vrátit a uchýlil jsem se zpět do zahrádkářské kolonie, kde již byly ostatky Jindřišky a promýšlel jsem nouzový plán. Již jsem nemohl být Jindřiškou Horákovou, která byla oficiálně pohřešována. Chtěl jsem odjet z Prahy, ale už jsem to bohužel nestihl. Tak skončil nebezpečný zločinec Radek Mikula své doznání. Následovalo jeho zatčení. Komisař Král si sedl zpět do své kanceláře. Za oknem se konečně rozehnaly mraky a lednové slunce osvítilo pražské střechy. Záhada byla vyřešena. Nebylo to nadpřirozené zmizení z bytu, nejbrž plod lidské zlovůle a zoufalství. Nebyl to příběh o starší ženě, která se propadla do země, ale o chladnokrevném a velmi nebezpečném zločinci, který se snažil ukrást cizí život, aby zachránil ten svůj. A po tomto zjištění bylo královi náhle úzko. Nezmizela jen Jindřiška Horáková. Zmizela i víra v to, že za dveřmi sousedova bytu se neskrývá monstrum, které jen čeká na svou příležitost. A to byla věc, kterou žádný policejní protokol nemohl napravit.